krásný a náramný, úžasný kocourek, tygříček, srdíčkový, pašáček náramný, dědeček, který dospěl do stádia, kdy už se tady válí koulí, kdy prošel velkými záležitostmi, byl doktorem, nebyl ve skupinách jakoby vítán, protože on se bránil, on byl takový jako drsnější na ostatní kočičky a pak z toho vyplynulo, že je to úplně prima přizpůsobivý kocourek. Neuvěřitelný. Na stará kolínka. Máme chronicky nemocné ledviny. Na stará kolínka. Užíváme léky na štítnou žlázu. Kocůrka hlídáme. Zajišťujeme jeho bezpečí. Zkrátka dobře, má tady veterinární péči a je úžasný. A přišel s obrovskou ranou v oblasti krku. Časem jsme dospěli ke kastraci, k revizi zoubku. No prostě úžasný pašáček to je. Mějte se krásně, přátelé. Děkujeme. Naschledanou. Zveme se zase.